Zapomněli jsme zmínit psychologii. Psychologa, ano, psychologa. Protože ty jsi prý prožila syndrom vyhoření taky? Taky, takový, asi menší, ale... Musela jsi se s tím vypořádat, jak se ti to povedlo? Já už ani nevím, jak se mi to povedlo, ale... Co to zmizelo najednou? To dohořelo. Ale jo, tak já jsem jako během té mojí celé kariéry jsem vždycky vyhledávala nějakou jako mentální trošku pomoc, no, protože každý rok vždycky přijde něco jako něco trošku jiného, nějaká jiná jako challenge, stárneš, jo. Potřebuješ se s věcma vypořádat. No. Fyzicky i psychicky. Ne, já to chápu, samozřejmě, to je náročný. No a s jakým psychologem spolupracuješ? Teďka spolupracuju s takým mentálním koučem Petrem Řehákem. On se právě stará o náš volejbalový tým a má i pár sportovců. A jak to s ním probíhá, jak je na video? To je většinou ta spolupráce? Ne. Na video, když jsem v České republice, tak jako... Tak osobně. Tak taky na video. Taky na video, jo? Tak osobně, samozřejmě. A jaký techniky používáte třeba? Jako? Hele, různý. Pracujeme hodně jako s hodnotama. To mě sedí a s nějakou důvěrou, jako přijímáním toho, co přijde. No. Takže... Pomáhá třeba i s nervozitou, když jako máš nějaký důležitý turnaj, tak pochopitelně ti to svazuje asi ruce trošku, tak jestli má nějaký konkrétní techniky, aby si nebyla nervózní, protože u toho golfu to mi přijde teda šílený, jak je to náročný na tu techniku a jak jako vlastně každý kousíček jako rozhoduje, že jo, šíleně. Je to tak, no je to, myslím, že je to právě o tom jako přijímáním a přizpůsobováním se i na tom hřišti, protože ta hra je hrozně dlouhá, že jo. Prostě 5 hodin a můžou se tam stát různé věci, takže když to potom jako naštveš a čím víc to jako nepřijímáš, tak se to jako kazí. Takže jako je dobrý se vědomě nějak jako umět rozhodnout, že a umět s tím jako pracovat. A mě třeba pomáhají hodně vizualizace obecně, jako mě. I před turnajem, nebo ten večer před turnajem mi hodně pomáhá jako vizualizace, jako umět se naladit na to, co si třeba přeju ten další den. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.